Japonská automobilka Honda Motors volává kvůli problémům s brzdami k opravě ve Spojených státech přes 400 tisíc vozů. Konkrétně míří do servisů dodávky Odyssey a malé nákladní vozy Element vyrobené v letech 2007 a 2008. Ministerstvo školství chce, aby se na základních a středních školách nově vyučovala romština jako volitelný předmět. Cílem ministerstva je dostat do základních škol víc romských dětí. Ty jsou nyní automaticky posílané do zvláštních škol, které však mají sloužit výhradně dětem s lehkým mentálním postižením. Tragické následky měla v úterý večer havárie osobního automobilu Škoda Favorit v Lovosicích. Řidič narazil ve směru na most do pilíře přemostění vpravo od silnice. Šofér zraněním na místě podlehl. Severokorejský vůdce Kim Jong-il zřejmě nebude žít déle než do roku 2013. Na jednání s americkou velvyslankyní v Jižní Koreji, jeho korejskými poslanci a aktivisty to uvedl náměstek americké ministrině zahraničí Kurt Campbell. Campbell se odvolával na zdravotní dokumentaci severokorejského prezidenta. Díky Facebooku se podařilo najít mafiánského bose Pasquale Manfrediho. Italská policie ho díky profilu snadno vystopovala. Jeho jméno už dlouho figurovalo na seznamu stovky nejnebezpečnějších zločinců. Dalšími čtvrtfinalisty Ligy mistrů se po úterních odvetných zápasech staly fotbalisté Interu Milán a CSK Moskva. K výhře ruskému týmu 2-1 i postupu přes Sevilu pomohl jedním gólem český útočník Tomáš Necit. Inter Milán zase vyhrál díky trefě Etoa na Stamford Bridge nad Chelsea 1-0.